Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou tipy na dárky. Jelikož už je listopad a já třeba už nakupuju dárky od října, tak si myslím, že už je fajn čas na to začít nakupovat dárky, tak vám sem přinesu nějaký tipy, kdo neví. Všechny tipy na dárky mám teda v telefonu, takže to budu číst z toho. Každopádně některé dárky, které jsou třeba například pro tačku, tak můžou být pro bratra. Fakt to jsou jenom tipy, které mě napadly a nemusí to sedět na každého rodiče, ale snažila jsem se pro nejvíc tipů. Mám to pro každého člena rodiny, takže pro mamku, taťku, prarodiče, i pro sourozence, i pro bratra, i pro sestru, i když mám jenom bratra, tak to beru podle sebe, co já bych chtěla, nebo ostatní moje kamarádky, co by chtěli. Takže začneme rodičema a teda mamkou. Jako první mě napadlo, kdo si potrpí třeba na jídlo, tak třeba například nějaký kupon do restaurace. Moji rodiče třeba milují chodit do Imperiálu, což je polorajchová restaurace. A například i rádi koukají třeba na nějaký reality show ohledně vaření, jako je třeba Masterchef. A našla jsem na internetu, jak mají ty zástěry Masterchefu, tak si to můžete i personalizovat, takže tam můžete napsat třeba jméno svý mamky nebo svýho taťky. Například jsem viděla i prkínka personalizovaný jako Masterchef mamka a myslím si, že by to byl takový hezký dárek, kdo jakoby si rád potrubí na to jídlo, rád kouká na tu reality show. Tak kdo je teda konfivice, kde jsem zařadila jak knížky, tak nějaký deky nebo svíčky. Takže pro toho, kdo rád čte knížky, tak jsem dala jako tip záložku do knížky. Viděla jsem některý fakt jako hezký, že vyrábí fakt jako hezký třeba dřevěný nebo s nějakým motivem, nějaký personalizovaný, že se může dát třeba vlastní fotku. Takže si myslím, že pro toho, kdo rád čte knížky, je to super dárek. Potom, jaký rodič třeba jako nepije kafe, takže buď nějaký jako hezký hrníček s nějakou fotkou nebo nějaký hezký z obchodu normální. A k tomu udělat třeba celkově jakoby nějaký balíček s věcmi na kafe. Kdo má nějaký větší budget, tak už třeba jako kávovar, ale to už je jako pro ty, kdo si fakt jako vydělává a ne třeba pro studenty. Ale rovnou bych udělala třeba nějaký jako kdyby balíček celý jako na kafe, takže bych tam dala třeba hrníček, potom třeba rovnou kafe, co mají nejradši, nebo třeba nějaký potác nebo něco takového. Já třeba strašně ráda dělám jako lidem, tak je to, že dělám balíčky z věcí, které ty lidi mají rádi, což je, myslím si, že to i hezky vypadá a když toho koupíte fakt hodně, i když nějaký třeba pití nebo nějaký věci nebo nějaký jídlo, tak si myslím, že to vždycky vyjde i na fajn budget. Další tady mám teda poukaz na wellness či masáž, co jsem tak koukala na nějaký stránky, tak nejsou ani zase tak drahý a myslím si, že wellness či masáž si užije každý člen rodiny. Dál tady mám teda svíčku, což je, neřekla bych, že úplně originální, ale když koupíte fakt nějakou krásnou svíčku, existují prostě svíčky buď s nějakýma krystalama, nebo buď že jako svítí ještě okolo toho ta svíčka. A nebo existují i svíčky, když je zapálíte, tak to jako kdyby křupe jako krb. Takže myslím si, že když zainvestujete do krásné svíčky, tak toho člověkovi udělá fakt radost. Nebo třeba mám tady tuhle tu Yankee Candle, tu mám z minulých Vánoc, svítila jsem s tím asi celý Vánoce, třeba 2 měsíce a doteď ji mám, ona je jako docela drahá, ale aspoň mi drží. A jako poslední tady mám sklenice. Našla jsem stránku, kterou vám tady někam dám, kde má fakt hezký skleničky a myslím si, že se tam vybere fakt každý, je tam i jakoby, byla tam i halloweenská kolekce, myslím, nebo tam je i třeba z těch opravdových zločinů, nebo různě třeba s ovocem, něco takového, takže fakt jako myslím si, že si tam každý vybere. Jako další kategorie tady máme kosmetiku. I když se vaše mamky nemusí nějako extra líčit, nebo vaše ségry, tak doporučuji značky, jako je třeba Yves Rocher nebo Manufaktura, kde mají fakt hezký přírodní věci, mají to hezky jako v balíčkách. Teďka tam mají, myslím, nějakou lesní ovoce kolekci. Myslím si, že tam mají i jako svíčku, sprchový gel a fakt jako nevypadá to tak jako moc odfláklé, jako když koupíte set někde v DM-ku. A je to fakt pěkný, jako je to sice zase jako trošku dražší, ale myslím si, že
se to vyplatí. Jako další ke kosmetice tady mám nějaký věci na vlasy, nějaký kvalitnější, protože já třeba si dbám hodně o vlasy, fakt si kupuju produkty, fakt mi na tom jako záleží, ještě když mám kudrnatý vlasy, takže to je trošku těžší péče. Takže kdyby mi fakt někdo koupil nějakou prostě sadu s věcma na vlasy, které jsou fakt jako kvalitní, tak by mi to udělal fakt radost. Doporučuji na stránkách Notinu, tam když si zadáte prostě kategorie na zničený, vlastně nabarvený, tak vám to tam přesně vyjede, co je pro to jako nejlepší. A potom už tady mám poslední kategorii, což je taková jako random, tak určitě plátěnka do obchodu, protože myslím si, že hezká plátěnka do obchodu, nebo ani ne do obchodu, prostě na různé věci, kam si dáte prostě peněženku nebo něco takového, tak to udělá radost. A potom už takové jako nejvíc basic dárek, tak bych dala prostě tu skleněnou dosku On Glass. Mě to dal můj kluk před 2 rokama, myslím. A ono to je pěkný, ale dá se sehnat i alternativy, není to jenom On Glass, když si prostě dáte do internetu skleněná deska, tak si tam můžete úplně rovněž dát prostě fotku a máte to za 5 kg, takže to, pokud si vaše třeba mamka dbá jako na výzdobu nebo na nějaký takovýhle věci, které se dají vystavit, tak si myslím, a když tam ještě dáte nějakou prostě vaši fotku nebo nějakou písničku, kterou máte rádi, tak si myslím, že by to bylo fajn, ale zároveň si myslím, že za ten 1,5 litru nebo kolik to stojí, tak si myslím, že toho koupíte víc. Další máme, dalšího člena rodiny máme teda tačku a jako první tady mám čokoládu v různých tvarách. Mám tuhle stránku, kterou vám sem opět někam dám, kde dělají různé čokolády ve tvaru, ať už je to nářadí, nebo zvířat, nebo ovoce. Je to normálně k jezení ta čokoláda, ale vypadá to fakt krásně, dají vám to rovnou i do takového dárkového balení. Myslím, že tam fakt vybere jako každý, protože tam jsou třeba značky aut, nebo podle prostě hobby, nebo podle povolání, takže si myslím, že fakt jako je tam na výběr dost věcí. Potom už rovnou jako třeba, pokud je váš tata nějaký stavitel nebo furt tráví čas v dílně, tak bych mu rovnou koupila nějaký nářadí, který by buď potřeboval, nebo už si toho přeje. Potom třeba můj tačka, tak když grillujeme, tak se toho vždycky ujímá jako on, takže nějaký věci na grillování, ať už to je třeba nějaká zástěra zase, nebo nějaký ty špachtle, nebo něco takového, tak si myslím, že když uděláte zase nějaký balíček tělesných věcí, tak to bude moc pěkný. Já třeba strašně ráda dělám ty balíčky. Potom třeba pro nějaký rybáře, tak nějaký věci na ryby, ať už to třeba, já nevím, klobouček nebo nějaký nějakou židličku. Potom tady mám košík z oblíbených věcí, to jak už říkám po celém dnešním videu, tak to strašně ráda dělám. Mně to přijde strašně takový jako jednoduchý. Asi si všímáte, co vaše rodiče mají buď rádi, já nevím, za alkohol, nebo za normální pití, nebo za nějaké sladkosti, nějaké jídlo. A když to fakt dáte do hezkého košíku třeba například, zabalíte to celofánem, tak si myslím, že to je fakt pěkný a mě by to udělalo radost, kdyby mi někdo dal tak jako hromadu jídla, co mám ráda, to by mi udělalo fakt velkou radost. Potom třeba nějaký otec, který třeba cestuje hodně, takže ať už je to třeba například kamionem nebo pracovně, tak například třeba takový ten polštář, myslím si, že dělají i s takovýma hezkýma motivama. Takže to, anebo cestovní ledničku, ta neřekla bych, že je až moc drahá, ale pro ten, kdo zase má třeba nějaký vyšší budget, tak normálně na cestování ledničku, protože myslím si, že když někdo prostě řídí několik hodin, tak se to platí. Tady mám teda kategorii sport, což si myslím, že pokud váš člen rodiny má rád nějaký sport, ať už je to fotbal, hokej, golf, tak je to asi nejjednodušší, co můžete jako v rodině mít pro schánění dárku, protože pokud mají rádi prostě hokej, ať už je to extraliga, NHL, tak prostě koupíte věci s tím týmem, když je to fotbal, tak zase tato stránka, myslím, že se jmenuje Fanda NHL, tak tam jsou týmy jak z Premier League, tak z Bundesligy a je toho tam fakt hodně. Dalšího člena rodiny tady máme bratra a jako první mě teda napadlo lístky do kina, což si teda myslím, že můžete koupit asi každému, protože kdo by nechodil do kina, komu by se tam nelíbilo a
kdo by to nevyužil a myslím si, že to má i půlroční nebo roční platnost, protože známá mi to dává k Vánocům. Takže a většinou to je i na jako všechny filmy, můžete tam koupit i poukázku na jídlo, takže myslím si, že jako lístky do kina jsou fakt jako, není to ani zase tak drahé a myslím si, že to je fakt jako docela i originální dárek. Potom jsem našla na TikToku, jsem našla takovou reklamu pro nějakýho bratra, který, nebo ať už jenom taťku, nebo pro kohokoliv, kdo se zabývá autama, tak mu koupit vrtulku do auta. Já jsem to viděla teďka na TikToku a jako reklamu. A je to prostě vrtulka s nějakým panáčkem, ať už je to Spider-Man nebo Batman, a dáte do toho aroma a je to jakoby aroma vrtulka, což si myslím, že brá mega dobře. To samé jako u tačky, kdo má rád prostě sport, tak to máte zase jednoduchý, kup tomu něco z fotbalu nebo z hokeje. I kdyby třeba na golf, nějaký golfový míčky nebo cokoliv, takže to si myslím, že je takový jako nejlepší, pokud váš člen rodiny má rád nějaký sport. Potom tady mám dárkovou kartičku, což si myslím, že můžete dát každému členovi rodiny, když víte, kde rád nakupuje. Tak si myslím, že to máte zase jednoduchý, dáte tam 500, 1000 a mně ani nepřijde, že by to byl jako odfláký dárek, já si to třeba toho vážím, když mi dá někdo dárkovou kartu a nekupuje mi něco, co jako neví, jestli využiju a dá mi dárkovou kartu, tak já potom po Vánocích si tam jdu nakupovat a jakoby nic neutratím, takže to mám ráda a myslím si, že i pro ostatní jako členy rodiny, ať už pro mamu nebo pro tačku, pro bratra, pro kohokoliv, tak by to udělalo radost. Potom zase třeba kupon do restaurace, nebo nějaký kupon třeba na hru, třeba na Steam, nebo na nějakou streamovací službu, ať už je to Netflix, nebo Voyo, nebo já nevím, třeba na PlayStation nějaký kupon. Potom třeba konkrétně ovladač na PlayStation nebo na Xbox dělají i fakt jako s hezkýma motivama, že nedělají jenom černý, ale dělají třeba například, myslím, že viděla jsem i Minecraft ovladač, no, anebo když už hraje buď na tom PlayStation nebo na Xboxu, tak rovnou koupit nabíjecí stanici, aby se mu to rovnou nabíjelo. Už já tady mám dokonce a vypadá to i hezky, když to svítí. To vypadá hezky. A další kategorii, tady máme teda sestru, a což jsem teda brala i podle sebe, jak i podle svých kamarádek. Tak já bych si strašně moc vážila těch dárkových kartiček, protože nemám ráda, když kupuje někdo něco, co jako je úplně mimo mě, vůbec jako mě to jako nevystihuje, vůbec mě to jako to ani nevyužil a nechápu, proč ten člověk mi to jako kupuje. A prostě když ten člověk neví, tak ať mi prostě koupí dárkovou kartu, to je doslova to nejjednodušší, co může kdo udělat, mi koupit dárkovou kartu a já budu šťastná. Takže třeba dárkovou kartičku do H&M, to bych si strašně vážila, nebo třeba na Zalando, tam máte několik značek zase, takže tam si vybere každej. Nebo třeba do nějakého kosmetického obchodu, do nějaký drogerky, ať už je to Sephora nebo DM-ko. Potom tady mám nějakou poukázku na řasy nebo na nehty, protože nechty řasy bývají drahé a každý měsíc to nikomu nebaví platit. Takže pokud by někdo chtěl udělat radost svý sekře a ta sekra si dělá buď nechty nebo řasy, tak je to skvělý dárek. Myslím si, že každá holka chce na tohle ušetřit. A tady mám věci na vlasy, ať už je to zase nějaká kvalitnější kosmetika na vlasy nebo nějaký příslušenství, ať už to jsou nějaký skřipce nebo nějaký takový ty na vlny. Ať už je to třeba fén, nebo žehlička, nebo cool, má fakt cokoliv. A další věc, tady mám teda diář nebo kalendář, a jelikož Vánoce jsou týden před novým rokem, tak se každému hodí diář nebo nový kalendář. A kalendář si tam můžete udělat i třeba z vlastních fotek. A já třeba mám strašně ráda i takový ty motivační diáře, kde si můžete zapisovat víc věcí. A to je taky fajn. Další tady mám teda šperk, což už je takový jako normální, jako co byste chtěli koupit, hoce prostě šperk. A když to kupujete třeba z nerezový ocely, tak to není ani zase tak drahý. A další tady mám zase svíčku, ať už je to třeba s krystalama nebo s nějakým hezkým zabarvením, tak to vypadá furt hezky. A tady mám nějaký papučky nebo bačkory, protože já miluji papučky, já miluji bačkory a ještě když to má nějaký hezký vzor, to je něco pro mě. Další tady mám kabelku, což už je trošku jako risk, protože kabelky bývají drahý.
a když se netrefíte, tak je to ještě horší. Další tady mám plyšáky, myslím si, že každá holka má ráda plyšáky a já doporučuji třeba buď ty Squishmallows, to jsem dostala od mého kluka, anebo ještě jedna značka, Jelly Cats, myslím. A tam tuď mají taky hezký, takový rostomilý plyšáčky. Dál tady mám chlupatou mikinu. Dávám sem někde fotku, abyste věděli, co já myslím, že to není nějaká random jako mikina chlupatá, ale tohle se i představuju, že budu ležet v posteli, koukat na pohádky a prostě miluju, já bych pro to udělala všechno, abych to měla. Dál tady mám ponožky. Komu by se nahodili ponožky, ať už můžete nějaký třeba srandovní, nějaký dědoles, nebo nějaký teplý, já miluji teplý ponožky, anebo třeba nějaký značkový, třeba Nike, to si myslím, že mi nosí každý. Potom například nějakou velkou chlupatou deku, to si myslím, že udělá radost podle mě snad každému. A nebo například i takovou tu hřející deku, že je taková ta do zásuvky a ono vám to jako celý nahřeje. To si myslím, že je taky fajn, ale už to trošku leze víc do peněz. Ale dále tady mám třeba i zase nějakou kartičku, ať už je to na Netflix, nebo já nevím, do Penny, nebo já nevím, někam fakt jako i na Voyo, jako fakt jako dárkový kartičky, jako se využívají prostě nejlíp. Dále tady mám nějaký sady ze Sephory, nějaká holka, která se ráda líčí, nebo ať už se jenom stará o pleť, nebo o celkového tělo. Tak na Sephoře mají fakt krásný dárkový sady, mají tam třeba 3 věci od Rare Beauty a to třeba do 1000. Já bych si třeba přála tu Sol de Janeiro sadu, protože potom tu chci ten parfém a je to malá velikost, takže kdyby mi to nevonilo, tak si to koupím takhle v té sadě. Potom další tady mám, což už je trošku víc jako dražší, ale je to lednička na skincare. Pokud na to koukají kluci, tak asi úplně nevím, co myslím, ale existuje taková malinká lednička na skincare, kde si budete dávat produkty, prostě ať už je to, co jsou masky nebo nějaký válečky na ksicht, tak je to potom příjemnější, když je to takový chladnější. Tady mám kryt na telefon, ať už je to nějaký s vaší fotkou, nebo fakt nějaký pěkný, nebo nějaký kvalitní, nebo takový ten s bezdrátovou nabíječkou, nebo originální nějaký třeba od Apple. A tady mám kosmetiku Lush, co si myslím, že jako udělá radost jako každýho. Co tam jsou ty bomby, mají tam i sprchový, mají tam mýdlo, vypadá to všechno strašně krásně, všechno to krásně voní. Je to zase sice dražší, ale jako vypadá to fakt nádherně. A mají e-shop, takže myslím si, že nemusíte ani jezdit třeba někam do Prahy nebo někam. A jako poslední, co mám pro Seigru, tak je například zrcátko s osvětlením, protože holka, která nemá toaletku, nebo celkově je kosmetický stolek s osvětlením a maluje se třeba v koupelně, je to trošku pain s tím světlem, prostě pokud nemáte na make-up takhle dobrý světlo, tak je to trošku takový nepraktický. Moje poslední rada pro sestru. A už tady mám jenom babičku a dědu. Pro babičku můžete koupit to stejně, jako co máte třeba pro mamku, takže třeba nějakou svíčku nebo nějaký ponožky, svetr nebo třeba tu hřející deku, kterou jsem zmiňovala. Ale co bych jako fakt doporučovala, tak je v Albi, pokud tam půjdete, podle mě už teďka tam mají nějaký sady, tak mají tam takový originální sady. A já dám sem nějakou fotku, jestli nějakou najdu snad, ale mají tam prostě sprchovej gel třeba a šampon a mají to třeba například v flašce od piva, například, jako tam musí být pro babičku, ale dala jsem příklad prostě a to se mi strašně líbí. A nebo co my kupujeme pro rodičům, tak jsou předplatný na noviny, protože jako blesk, to se dá taky koupit, že pokud koupíte babičce nebo dědovi předplatný na noviny, tak si myslím, že budou skákat radostí. Poslední tady máme teda jedu, což byl třeba dobrý příklad, ten třeba šampon ve flašce od piva, tak tam mají taky různý takové jako sady, mají tam například, je to taková sada, vypadá to jako knížka a je tam napsáno knížka o babičce nebo o dědovi a je tam nějaký příběh a to bych třeba koupila, aby se nebo dědovi, to je fakt jako pěkný a nevím, jestli mají na stránkách, ale zkusím vám sem dát nějaký obrázek, který myslím. A tady mám pyžamo, protože
Kdo by nechtěl pyžamo a kdo by nechtěl nějaký hezký teploučký pyžamko, takže myslím si, že ten dárek je zrovna pro každého člena. Já tady mám teda pivo, protože nevím, mně přijde, že dětci jako rádi pijou piva, když jim koupíte nějakou basu jako oblíbeného piva, takže budou jako taky nadšený. Nebo třeba půl litr se značkou oblíbeného piva, nebo s nějakého oblíbeného třeba zase týmem, nebo něco takového. No a dál už tady mám například třeba knížku, protože můj děda rád čte knížky o válce, takže zase to, kdo rád čte, tak můžete koupit knížku. Doufám, že se vám video líbilo. Kdybyste chtěli nějaký další tipy na dárky, tak mi napište do komentářů. Pokud vám to nestačilo, tak vám zkusím dát ještě nějaký. A budu moc ráda za like a odběr, protože se blížíme k 500 odběratelům a byla bych moc ráda, kdybychom to hitnuli do nového roku. Bylo by to fakt super. A těšte se na vánoční videa, protože tento týden si možná vyjde první, nevím, jestli tomu chci říkat vlogmas, ale bude to vlog s vánoční tematikou, takže možná tomu nazvu vlogmas. Každopádně děkuju moc, pokud jste to schlídli až sem. Budu moc ráda za like a za odběr. A i za nějaký komentář, protože to YouTube řeknete, že jako je tohle video super, podpoříte tím algoritmus a budu vyjíždět více lidem, takže budu moc ráda, pokud tohle video olajkujete, okomentujete nebo mi dáte i odběr, pokud se vám líbí moje tvorba. A uvidíme se do dalšího videa.